Kdo z vás bude začínat? Bude to úřadující mistr Evropy Jakub Dolejš. Dobře. Kolo číslo 1. Pojďme na to. Hit the ground with a bitch. Whoa! Her computer catch a glitch. They say I remind them of rich. Whoa! Looking like a quarter lick. Nebojte se zatleskat, zafandit. 5 vteřin pro Jakuba. 3, 2, 1. Whoa! Změna. Tiffany Stone 5. Whoa! With the bliss. All the gliss up on the wrist. Waterfall, not the drip. Montage with a boot. Massage with a hook. Hit the ground with a pick. Hook up to the glitch. They say I remind them of rich. Richard Porter with the lick. Looking like a quarter lick. You a hater, just admit. Whoa, shit. Jedna. I was born in a Jedna. Změna! Pojď, pojď, pojď! OK. Jedna, konec! Tak jo, borci mají dobojováno a my se podíváme, kdo z nich se dostane do finále. Bude to Kuba nebo Filip? 3, 2, 1, teď! Máme remízu! Wow, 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 wow! To znamená, že si dáme další kolo. My tady naladíme nějakou muziku s DJ Mírou. A můžete klidně prohodit to, kdo bude začínat, kdybyste chtěli. Chcete? Nechcete? Kuba chce jít první, ať víš, na co máš reagovat, jasně, chápu. Tak jo, jsme připravení? Jdeme na to. Whoa. They just here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out, boys, that's Nike boys hopping our goose. This shit way too big, when we pull up, give me the loot. Whoa, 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 whoa. Let's get 3, 2, 1, a změna. On you with the pick and roll, younger flame here in sickle mode. They just hit with ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out, boys, that's Nike boys hopping our goose. This shit way too big, when we pull up, give me loose. Akumet! Tak jo, teď už nemůžete dát X, you can't go with a tie. You have to decide. Kdo bude ve finále? 3, 2, 1, go! Jakub Dolejš je náš první finalista! Teda druhý, pardon. Potlesk pro něj. Tak.